Online řešení agent, dostupnost služeb pro občany, otevřenost radnic, úroveň komunikace nebo například participace občanů na věcech veřejných. To vše se hodnotí v soutěži Přívětivý úřad. V té letos opět zabudovalo město Zlín. Já jsem strašně moc rád, že jsme to obhájili, protože jedna věc je to získat poprvé a ta obhajoba vždycky o to víc potěší, že opravdu to město je vstřícné. Je to jeden z těch cílů, který jsme měli vlastně v tomto končící volebním období. Opravdu ten magistrát a celý ten úřad prostě více přiblížit těm občanům a proto jsme vlastně já jsem dělal ty čtyřknu věci, které blíže jsme které zvýšili tu komunikaci s občany napřímo, to znamená, že to bylo pořád na slovíčko či procházky před setkání s občany v místních částech. Tato cena kvality patří také jednotlivým pracovníkům úřadu. I do budoucna se město bude snažit neustále vylepšovat chod a služby tak, aby bylo vyřizování úředních záležitostí co nejjednodušší. Určitě máme rezervy, to znamená, určitě chceme zjednodušit některé formuláře. Druhá věc, že chceme se elektronizovat, to znamená, aby opravdu lidé mohli ty věci řešit z domu. Pak je otázku, jestli budou mít elektronické podpisy, nebo konečně ve finále se náš stát začne lépe využívat elektronické občanky, či případně teda bankovní identitu, kdy zase se střílí prostě na více elektronických podpisů, místo toho, aby se udělali jedna pořádně. Takže teď je otázku, jaké platformy na to bude moci využívat, aby to opravdu bylo možné tyto věci dělat vzdáleně. Tohoto ročníku se zúčastnilo 125 obcí, což představuje 55% z celého kraje. Za Zlínem se umístily Otrokovice a Valašské Klobouky. V rámci celorepublikového srovnání se na první příčce umístilo město Kolín.